máte, ať na tom nenecháte skalu. Za druhé, hned jak vejdete dovnitř, prosím vás, otočte se hned za tím vchodem takhle do protisměru a po své levé ruce uhelná sloj František. Pravá sloj, stará stovky milionů let, poslední kousek Františka, který máme, a je to takzvaný stoják, čili ta sloj není vodorovná, jak vznikla před miliony let v karbonu prvorád, ale během milionů let vrásnění otočilo do polohy svislé, čili z ležáku vznikl stoják. Takže František stoják, mohutnost asi 50 cm, velice kvalitní ostravské antracitické uhlí, takže se podívejte.